Čau přátelé, tak já dneska budu odpovídat takhle videem. Je to pro mě praktičtější, než jsem to tam psal, byl takový ten podpis. Dneska se mě ptal Orgor Chorhoj, bylo to u videa vlastně, co se týče Majerovky, tajemno, to bylo video tajemno Důl Majerov, jestli já se na Majerovce fáral. Zaprvé, bych to nestihl, v roce 97 Důl Majerov přestal s těžbou. Takže já jsem ročník 84, že v 97 bych asi těžko mohl na dole Majerov fárat. Nicméně, dáme si to do několika takových pater. Já, jakožto potomek těch lidí, co tam pracovali, tak jsem ve takovémto sdružení horníků na dolu Majerov. To tam jsem pradědečko, je to tu malou karbitečku pomocnou. A takže tam vlastně nějaké zapadám. A na druhý pradědeček tam těžil, byl tam Steiger. A do roku 1915 jsem šel do důchodu. Pak je tam přetnutá válka, že od 42 až 45. Naše rodina byla jaksi řešena kvůli příbuzenstvu na vedlejších obcích. Takže to byl takový problém. A jinak naše rodina vlastně začínala na Kladensku těžit už na 17. 18. století na Vrapicku, kde byly dědiční štoly. Takže vlastně všichni ty ševčící těžili na Kladensku, jakož tam se pocházeli. No a bylo by dost hloupý, aby člověk neznal historii svého rodu. Doufám, že to takhle bude stačit a odpovědět ten komentář a doufám, že takhle to přijmeš, takže já jsem tam osobně netěžil, i když on rozdíl mezi mojí školou, kterou jsem dělal, a tou důlní je taky takový trošku nepatrný, méglich. To znamená, já mám podzemní stavitelství, to znamená, já mám doly jako metro. Já jsem úplně jako doly čistý nedělal. I když původně jsem uvažoval o tom, že bych dělal báňskou školu, než maminka mi tak se řezala zadek, že bych řekla, že báňskou školu ani náhodou. A já jsem hodně věřil, že doly jsou budoucnost národa. Pozavíralo se to a na Kladensku se přestalo těžit na můj svátek. Úplně 29. června roku 2002 se zavřel i poslední důl na Libušíně, ta vlastně Šelerka. A předtím následoval půl roku důl Nejedlí, Tuchlovice. Takže vám to bude stačit. Tak se měj hezky a díky ti za dotaz. Ahojulky, čau.